Tati? Ano? Můžu k automatu? Jo, můžeš. Díky. Třeba tento si zahraju. Dobrý den. Čau. Jo, jo, můžeme zajít do kanceláře? OK, můžeme. Já si s váma točím. Tady? Další automaty. Víc automatů. Další automaty. Automaty. Plišáček, tady je hezký. Takže, jak zní ten plán? No, já tady mám Spring Bonnieho. Takže ty se ho chceš teda zbavit, jo? Ano. Ok, beru si Spring Bonnieho. Dobrý den, děti, to jsem já, váš Spring Bunny. Pojďte za mnou. Tady. Kdo jsme? Jde ti to dobře, dej víku. Jdu si pomoct. Vůbec, kdo z nás je pravý William? Kdo z nás dvou je pravý William? Kdo z nás je pravý William? Kdo z nás dvou je pravý William? Tak máš masku? Já tě zavraždím! Já tebe dřív! A budou to brát jakože pravý William, až ten zemřel. Střih. Kde to jsem? Kdo jsi? Dobrou noc. Střih. Pane bože, to jo, oblečení je hrozný. Jdu se oblečit. Konec.